Dobrý podvečer, milé dámy a pánové. Vítejte u dalšího z webinářů Národního pedagogického institutu České republiky, který jsme pro vás připravili v projektu SIPO. Dnes se budeme věnovat společenskovědnímu vzdělávání. Dnes jsme se sešli u webináře Využití principů místně zakotveného učení ve výuce moderních dějin, který pro nás připravila paní magistra Veronika Kupková a já ji tady moc vítám. Dobrý podvečer. Dobrý den všem. Dobrý den. Já jenom řeknu několik stručných slov k vám a vašemu působení, protože vy jste vystudovala učitelství pro střední školy v oboru geografie, základy společenských věd a angličtina v Plzni. Poté jste učila na gymnáziu v Kadani a na základní škole v Kovářské. Zkušenosti jste ale sbírala i v zahraničí, na základní škole v Dánsku a na střední škole v Myanmaru. V Německu jste pracovala ve volnočasové organizaci zaměřené na environmentální pedagogiku a v současné době jste doktorantkou na Přírodovědecké fakultě Jana Evangelisty Purkyně na katedře geografie. Odborně se zaměřujete na regionální geografii, interpretaci kulturního dědictví, didaktiku geografie a místně zakotvené učení, což je zřejmé i z názvu dnešního webináře a z jeho náplně. To už není všechno. Vy jste i spoluautorkou vzdělávacího projektu a knihy Přísečnice žije, Preznic lept, dvojjazyčné knihy. A jste i spoluiniciátorkou stejnojmenného dokumentárního filmu z roku 2021. Se spolkem Přísečnice žije se snažíte od roku 2020 oživit střední Krušnohoří, organizujete česko-německé akce a pokoušíte se interpretovat to, co na první pohled už není v krajině vidět. Dále jste spoluautorkou dokumentárního filmu Generace N, Deutschböhme z roku 2016. A já připomenu, že tento dokument získal mimo jiné česko-německou novinářskou cenu. V poslední době jste se podílela na tvorbě publikace Uprostřed na okraji, také dvojjazyčné z roku 2020, o aktivních lidech, kteří proměňují Sudety. Já bych se strašně ráda zeptala, co ovlivnilo váš výběr, proč jste se pustila do zaměření na Sudety, na Krušnohoří, bylo to vaše studium v Ústí, na UJEPu, nebo to mělo úplně jiný důvod? Tak dobrý den ještě jednou a moc vás všichni zdravím a děkuji za zájem o tohle téma. A jak jsem se k tomu dostala, bylo to docela oklikou, musím říct. Já jsem studovala v Plzni a moje studium magisterské skončilo před 10 lety. A všechny ty vyjmenované cesty do zahraničí a pobyty v dobrovolnických a jiných organizacích způsobily to, že jsem měla možnost se potkat i s pamětníky, kteří právě pochází z toho česko-německého příhraničí a zároveň to trošku rezonuje i s mojí rodinou, takže to byl ten první důvod. A když jsem se pak vracela zpátky do Čech nebo do Česka, tak jsem si to téma přinesla sebou právě na střední školu a posléze i na základní školu. A pokud jde o ty dva zmiňované filmy, Generace N a Přísečnice žije, můžeme je někde vidět? Jsou dosažitelné ke stažení, ke zhlédnutí? Mm-hmm. Ono to vlastně celé začalo právě tím filmem Generace N Deutschböhme, který má přímou vazbu na Krušnohoří. A jeden z aktérů filmu, které jsme vyspovídali před pár lety, tak právě pochází z té české strany Krušných hor a z té Přísečnice, o které dneska bude taky trochu řeč. Oba dva ty filmy je možné najít na YouTube v plném rozsahu a hlavně díky podpoře Česko-německého fondu budoucnosti jsme rádi, že slouží i dalším vzdělávacím účelům jinde po celé republice. Tak to je skvělá zpráva, takže kromě vaší prezentace a dnešního webináře se můžeme obohatit ještě těmito dvěma dokumenty. Já už vám předám slovo, paní magistro, všem popřeji hezký podvečer a těším se někdy příště na viděnou. A jak už říkala paní koordinátorka, tak mě vlastně tohle téma dostihlo až posléze. Já jsem napřed studovala geografii a přišlo mi to studium velmi teoretické. A pak posléze skrze sbírání různých zkušeností a dovedností mě to právě dovedlo k tomu, že jsem mnohem víc začala využívat místo, které nás obklopuje, které je nedaleko. A dávalo to smysl nejenom mě, ale i právě těm mým studentům. Tak se pojďme podívat na to, jak to funguje. Tak dneska půjde o využití těch principu místně zakotveného učení v dějepise, ale v podstatě to můžete duplikovat i na zeměpis, jazykovou i estetickou výchovu, nebo třeba výchovu k občanství.
podle toho, co zrovna budete v tom svém okolí mít. Možná tedy tři otázky na úvod. Které příběhy se v naší krajině vyprávějí, je taková sebereflektivní otázka, kterou klidně můžete zodpovědět do chatu nebo se nad ní jenom zamyslet. Které se naopak nevyprávějí, nebo které příběhy z naší krajiny zmizely a proč na tom záleží. To bude takové pojítko toho dnešního večera. A možná někdo z vás, právě kdo pocházíte ze západní poloviny České republiky, poznáváte na obrázku jedno Krušnohorské údolí, které bylo velmi přeměněno v posledních 50 až 80 letech různými procesy, které se v té krajině odehrály. My jsme se právě podívali s mými studenty a žáky, co zmizelo pod tou hladinou a přišli jsme na to, že jsou to leckdy velmi zásadní příběhy, které potom mění nejenom pohled těch mladých lidí na krajinu a na místo, kde žijou, ale možná by nás mohly vést i k tomu, jak s krajinou zacházíme nebo jak chceme, aby se s krajinou zacházelo dál. No a kde si vůbec vzalo teda něco jako místně zakotvené učení, a respektive odkud pochází tahle zdánlivá novinka, která, jak vidíme za chvilku, vlastně vůbec nová není. A má to svoji oporu v konstruktivistickém pojetí pedagogiky. To znamená, že ten, kdo se učí, ten je právě v centru toho procesu. Není to žádný pedagog před tabulí, který má veškerou moudrost světa v vozovkách, ale je to ten, kdo objevuje, kdo má nějaké svoje individuální potřeby i schopnosti a zároveň má svoje zájmy nebo i určité prostředí, ze kterého pochází a s tím spojené i zkušenosti, které někdy jsou bohatší, někdy jsou omezenější, ale to vůbec vlastně nevadí a nemělo by to být tím limitujícím faktorem. A když se podíváme na tenhle přístup, tak je právě inkluzivní. Může se v něm uplatnit někdo, kdo třeba nemá ve svém okolí tak velký sociální kapitál, a někdo, kdo má třeba i fyzické, mentální omezení, ale do určité míry by mělo být mnohem inkluzivnější než třeba frontální výuka. A mělo by taky vlastně poskytnout pocit úspěchu pro každého, to znamená i člověk, který má určité specifikum a normálně by třeba úspěch nezažíval, tak v terénu někde ve svém okolí skrze právě činnost, která je mu přizpůsobená, tak by ten úspěch zažít mohl, respektive bylo by to prýma, kdyby ho zažil. A zároveň i to naše okolí bezprostřední nabízí určité otázky, které zůstávají možná tak trochu vyset ve vzduchu a problémy, které je třeba řešit. A zároveň je to i vzdělávání pro život. Neomezuje se jenom na to, že se musí uskutečnit během 45 minut nebo v nějaký specifický čas. A může se odehrávat i po skončení vyučování a otevírá trochu oči i právě pro celoživotní přístup ke vzdělávání. No a jak se teda projevuje, jak se uplatňuje to místně zakotvené učení v Česku, v České republice? Možná někdo z vás, kdo jste si připojil, tak jste přišel do kontaktu třeba se středisky ekologické výchovy, nepochybuji o tom, že ano. A možná jste slyšeli o Horním Maršově, pokud jste právě z Krkonoš, který právě je, myslím, takový lídr na poli místně zakotveného učení v České republice a realizuje program Škola pro udržitelný život. Hodně právě využívá těch místních specifik de facto té sudetské krajiny. Není každopádně sám, dost často vedle středisek ekologické výchovy působí ještě další většinou neziskové organizace, které cílí na neformálně vzdělávací aktivity, třeba Skautský institut, s programem Scouting pro školy nebo Antikomplex s projektem Krajina za školou, kde právě studentské týmy objevovaly své bezprostřední okolí na Chomutovsku. A asi nejdál, co se týká školních institucí, je Přírodní škola Praha, která taky založila tu svoji filozofii
na skautských principech a nebo třeba expediční střihoškole. Místně zakotvené učení ale může využít úplně kdokoliv, nemusí být zapojen do žádného programu. A možná ještě teda pro inspiraci, když mluvíme o tady našich západních sousedech, tak i tam se místně zakotvené učení praktikuje, nejčastěji například jako součást vzdělávání pro demokracii, nebo hodně často pracují právě s paměťovými institucemi, památníky, a nebo třeba existuje něco jako škola v lese, škola v baťůšku. No a když se podíváme na ten český prostor, tak myslím, že je vám možná povědomé jméno Eduarda Štorcha, kterého většinou spojíme s jiným jeho dílem, ale on vymyslel koncept školy, která se měla odehrávat v Praze na Libeňském ostrově. Je to v podstatě myšlenka stará asi 95 let. A pojmenoval tu svoji tezi v knize Dětská farma. A tahle dětská farma měla spočívat v tom, že děti tráví celý den od rána až do pozdního odpoledne nebo až do večera společně praktickými činnostmi, ale právě i třeba počty, tělocvikem, hudbou, uměním. A vlastně všechno se odehrávalo venku s nějakým jejich bezprostředním okolí. A měli tam třeba i praktické činnosti s tím, že si pěstovali něco na zahradě a podobně. To je samozřejmě trošku možná dneska naivní koncept nebo naivní představa. A odpovídá to spíš možná podobným základům skautingu a je to vlastně i podobné období před těmi zhruba 100 lety. Je to také období Marie Montessori a dalších takových právě konstruktivistických pedagogů. Nicméně, některé ty jeho myšlenky jsou docela zajímavé a aktuální v podstatě dodnes. Třeba právě v té své dětské farmě říká, že předměty tu hodně splývají a v uzavřených školách se koncentrace učiva moc nedaří. V přírodě je přirozená koncentrace učiva dána už sama sebou, prostředím. A učitel se po ní nemusí nějak pachtit. Takže je to vlastně i pro něj prostředí, které nás obklopuje, které je přirozené a stačí mít v podstatě jenom oči přirozeně otevřené. A když půjdeme ještě dál o zhruba 40 let ještě nazpátek, na konec 19. století. Najdeme například v Krušnohorském průvodci větu, která mluví o Krušných horách ve smyslu pro učitele a pro studenty, zkrátka pro všechny, kteří chtějí poznat nejenom krásu místní krajiny, ale i dovednosti a um místních lidí, se doporučuje návštěva Krušnohoří. Takže nějaké vybízení k tomu, nezůstávat mezi čtyřmi stěnami, ale podívat se na svět, který nás obklopuje. Je tu odedávna, možná bychom mohli jít až ke Komenskému, ale to by byl asi jiný seminář. Tak se pojďme podívat na praktické příklady, respektive jak by se dala ta konkrétní místní specifika využít pro výuku moderních dějin na druhém stupni. Mám tady pro vás teď čtyři fotografie, postupně vám je představím. A ta první z nich je notoricky známá. Kdybyste zapli Google a hledali kovářská škola, tak najdete tuhle fotografii. Je to z roku 1944 a vlastně situace, kdy nad Krušnohořím probíhala letecká bitva a jedno z těch letadel spadlo do krovů té naší školy. Ta fotka obletěla svět, pilot se katapultoval a dodnes se po něm jmenuje právě ta škola. A nadšenci z místního spolku založili muzeum, které už asi 30 let obhospodařují a v podstatě ty jednotlivé střípky ze všech možných letadel, která se postupně katapultovala napříč Krušnohořím, dávají dohromady a objevují právě i příběhy pamětníků, a pozývají je na setkání a besedy a stali se opravdovými experty. Pro mě vlastně bylo docela takové překvapivé a nebyla jsem z toho moc nadšená,
když jsem přišla do školy, že spolu moc nespolupracují. A překvapilo mě to, protože někteří mý žáci po škole chodili právě do toho muzea. Lepit si tam modely, bavit se právě s těmi amatérskými historiky. A to téma je očividně zajímalo. Málo kdo z těch žáků věděl, proč se zrovna ta škola jmenuje Seržanta Kluce, protože se vlastně s tím příběhem vůbec nepracovalo. Tak to je jeden takový docela návodný příklad, jak na místně zakotvené učení, jak s tím vůbec začít. A druhý příklad je asi 2,5 kilometru vzdálená naučná stezka, která vede kolem pomníku. A ten pomník souvisí s obdobím mezi roky 1945, respektive asi 50 až 89. A je to o tom, že jakýsi ozbrojený narušitel chtěl přejít hranici do východního Německa a neprošel. Takže další téma, které je možné objevovat, máme tam konkrétní osobu, která padla hrdinskou smrtí a podobné údaje, od kterých je možné se odpíchnout. No a třetí příklad, který tady máme zase z našeho okolí, tak jsou třeba staré mapy, respektive topografické názvy na starých mapách. A mezi Kovářskou a Klínovcem existuje oblast, která se říká Švédské bažiny. A málo kdo ví, že tam opravdu kdysi putovalo švédské vojsko. A tahle naučná cedule byla z původního památníku ukradená, takže už nám v té krajině téměř nic nenasvědčuje tomu, že tam nějací Švédové kdy byli. Ale i to by mohlo být nějakým základem právě třeba pro badatelskou úlohu nebo nějaké bádání právě žáků, od čeho právě ty názvy jsou nebo byly odvozené a přetrvaly 400 let. A když se podíváme na to, co vůbec místně zakotvené učení je, a co ho odlišuje od toho normálního nebo běžného v uvozovkách učení, tak je to právě učení se v místě, hledání nějakých obecných fenoménů na konkrétních příkladech. A učení se pro místo souvisí s tím, že v ideálním případě bychom tou aktivitou měli v těch našich žácích podpořit něco, čemu se říká udržitelný život. A není to vždycky jenom třeba ochrana přírody, je to i nějaký princip dobrého žití, co se týká třeba spolupráce v rámci komunity, ale mělo by to být pro to místo. Vlastně velká otázka je, jestli se nám třeba to pohraničí nevylidňuje, což zrovna v případě Krušnohoří se docela děje, tak v ideálním případě, aby to učení se v místě souviselo i s tím, že třeba děcka, mladí lidé mají pocit, že se chtějí vrátit, že pro to místo chtějí něco udělat, nebo že k němu mají vztah a záleží jim na tom, jak právě vypadá. A další takový princip toho místně zakotveného učení je to, že se škola zapojuje aktivně nebo spojuje aktivně s dalšími aktéry, kteří v té obci jsou. Někdy to vypadá, že tam žádní nejsou, ale i v tak malé obci, jakou je Kovářská, jakým je městys, a pořád máte místní zastupitelstvo, máte tam třeba jeden spolek, a máte tam skupinu třeba domškoláků nebo nějakých dalších dobrovolníků, kteří se věnují jednomu specifickému tématu, a nebo tam máte třeba prostě jenom lesáka, který tam obnovuje lesy a dokáže třeba stopovat zvířecí stopy. A takže to se děje ve spolupráci právě s těmi místními aktéry. V ideálním případě. Jak už jsem mluvila o udržitelných zásadách udržitelného života, tak to by měl být takový kompas. Možná tady v té grafice by to mohla být taková zastřešující hodnota právě toho udržitelného života. To znamená, že úlohy třeba nebo problémy, které by ty žákovské týmy nebo jednotlivci měly řešit, by měly být právě z toho jejich reálného života. Asi těžko může být dětem na horách blízký život někde na pláži u moře, když ho máme odsud 2000 kilometrů daleko, ale moc dobře budou rozumět tomu,
proč zrovna se horské louky pravidelně sekaly a proč není dobré, když třeba na nich teďko asfaltujeme velké plochy. A samozřejmě tenhle přístup, tahle metoda souvisí s určitou proměnou role učitele, ale taky role žáka. A to znamená, že je mnohem víc aktivizuje, a jak už jsem říkala, to samostatné objevování nebo uplatňování vlastních dovedností se děje v podstatě přirozeně nebo velmi jednodušší cestou než v případě klasické frontální výuky. A zároveň i role toho učitele je trošku jiná. Možná se může stát, že v té reálné situaci máme, nebo určitě máme nějaký scénář, ale někdy nevíme třeba, jestli ten úkol nebude příliš těžký, nebo jestli zrovna se nezmění počasí. A vlastně to klade mnohem větší nároky na učitele z hlediska nějaké improvizace anebo přizpůsobení těch podmínek právě, ve kterých je mnohem víc proměnných, než když zůstáváme v bezpečí té školní třídy. No a samozřejmě díky všem těmhle prvkům nebo aspektům se učíme mnohem víc právě o tom místě, kde jsme. Není to jenom kulisa, na kterou se díváme za oknem, ale je to místo, kterému se učím rozumět a zároveň i místo, ve kterém třeba znám některé lidi, znám tam místní odborníky a vlastně to tak posiluje právě i to určité partnerství nebo navazování třeba společenského kapitálu. No a jak to všechno dostat do výuky z nuly na 100? Existují 4 postupné kroky. A první z nich je vůbec ty drobné místní příklady zmínit v hodinách. A druhý princip je vystavět jednu samostatnou hodinu nebo samostatnou lekci právě nad tím tématem, jak si ukážeme za chvilku. A potom samozřejmě další vyšší level je vytvořit třeba celý projektový den nebo dejme tomu nějaký pravidelný blok, který využívá právě těch místních specifik a ve kterém mám jako učitel čas pozvat někoho právě z té místní komunity, umožnit ten další časový úsek, aby se mohli zapojit i další aktéři, respektive aby se jich třeba mohli žáci doptávat, aby s nimi mohli vést rozhovor, mohli si vyzkoušet třeba jejich činnost a podobně. A ten úplně nejvyšší level, který místně zakotvené učení může rozvíjet, je integrovaná výuka, to znamená po dobu celého školního roku, nebo ideálně zakomponovaná výuka do školních dokumentů právě i s úzkým napojením na lokální partnery, místní komunitu, mít na to dostatek času a dělat to plánovaně, dělat to záměrně a ne jenom třeba ve chvíli, kdy nám vystačí, vyzbyde nějaký čas. A když jde dneska o ten dějepis, tak místní příklad, který by se dal zmínit v hodinách bez nějakých větších příprav, by právě mohla být ta fotografie. Ta světoznámá fotka zapíchnutého letadla v naší škole, kdy právě třeba očekávaným výstupem má být to, jak se relativně dobrý technický vynález podařilo zneužít pro válečné účely a k čemu to potom třeba vedlo. Takže tady to je vlastně na první dobrou, na dosah příběh, který je vlastně cítit ve všech stěnách, ve všech střešních taškách naší školy. A zároveň i místo, kam se můžeme jít autenticky podívat, i na zbytek třeba těch letounů, nechat si to vyprávět. Hned máme partnerství s místní komunitou a zároveň i to muzeum samo vybízí k další činnosti, k dalším otázkám a možná nezůstane právě jenom u nějakého jednoho příkladu. Ten druhý princip, vystavět celou výukovou hodinu nebo dvouhodinovku přímo nad tím místním tématem, tak také bez nějakého dlouhého přemýšlení si můžeme vzít právě jednu starou mapu. Tohle je mapa z konce 19. století, už tam máme železnici a když se na ní podíváte, docela se klikatí právě kolem celé obce a když se podíváme dneska, vede vlastně úplně stejně. Ne, nedošlo tam žádným
dalším zásahům. A ten očekávaný výstup, který by si skrz tady tenhle ten snímek mohl alespoň trochu naplnit, to znamená, že žáci vysvětlí podstatné ekonomické a další změny ve vybraných zemích a u nás spojené s modernizací, tak tady na tou mapu se můžou velmi intuitivně odehrát. Nedaleko nádraží, právě na Kovářské, stojí vila, stojí tam do dneška a má nádhernou vitráž. A na té vitráži je zaoceánská loď, která má s tou železnicí docela úzké spojení. Tou železnicí se právě do Krušných hor přepravovaly mořské ryby. A protože tady byla docela velká zima, tak se je tu dařilo jak uskladnit, tak i vlastně, jak to říct, naložit do konzerv. A ty konzervy se potom exportovaly do celé Evropy. Takže to byl takový velmi specifický vlastně příklad toho, jak právě modernizace je spojená s rozvojem železnice nebo s příchodem železnice, propojila svět a propojila tu Kovářskou, která je dneska naprosto na periferii, s velkým světovým děním a proslavilo jí to v podstatě za hranicemi tehdejší monarchie. Ten třetí blok, kdy už máme nějakým způsobem více výrazně zastoupené to partnerství s místní komunitou, by se dalo charakterizovat právě třeba tím snímkem, který jsem vám ukazovala na začátku, nějakého toho památníku nebo pomníku. Ten vlastně souvisí i s velmi možná ještě dneska emotivní částí naší historie, ale zároveň právě budí velké otázky i u dospělých. A když se podíváme na jeden výstup, který by právě ti žáci měli naplnit nebo by ho měli umět obhájit, což jsou příčiny a důsledky bipolárního světa, tak dost často je to velmi abstraktní nějaký pojem a neumějí si to moc dobře představit. Ale když si vezmeme kilometr nebo 2 kilometry od školy, kde to vidíme vlastně na vlastní oči, můžeme si představit ty konkrétní osudy, protože tady ten pomník má jméno. A zároveň je zajímavé, že ten narušitel tam to jméno nemá. Tak hned je to možná evokuje v tom, co se tady dělo. A zároveň právě to partnerství může vypadat tak, že nejenom, že tam společně půjdeme a zodpovíme si možná nějaké otázky nebo to další otázky iniciuje, tak to partnerství může vypadat i tak, že potom půjdeme do archivu, který máme taky nedaleko a podíváme se třeba, jestli tam náhodou není jméno i toho druhého člověka, který zřejmě taky na té hranici zahynul, ale už mu ten památník není věnovaný. V tomhle případě ideálně samozřejmě by bylo prýma, kdyby ještě nám k tomu mohl nějaký pamětník něco povědět. A to samozřejmě bude s odstupem času mnohem těžší, ale myslím, že i v tomhle případě může hezky sloužit právě nějaký ten historik z toho archivu, případně z muzea, který může jako ten expert právě z té komunity sloužit. A samozřejmě tohle téma právě vybízí k další diskuzi, která nemusí končit právě tou výukovou jednotkou, ale může pokračovat až domů do odpoledních hodin a do dalších týdnů. No a ta integrovaná výuka, jak už jsem to naznačila, tak ta se daří, myslím, jenom v určitém omezeném zlomku škol, které si právě řekly, že jim dává velký smysl využívat to místní prostředí a zaintegrovali tohle téma nebo tyhle předchozí 3 principy do svého školního plánu. Myslím si, že tahle nebo tenhle princip je mnohem intuitivní a mnohem jednodušší v případě právě vesnických škol, které by podle mého názoru neměly být nějakou izolovanou ostrovní jednotkou, ale právě skrze spolupráci s dalšími aktéry
by přirozeně mohly vést k tomu, že se z nich stane taková komunita nebo takové jádro, kde by se právě žáci učili nejenom historicko-geografickým poznatkům, ale třeba i výchově k občanství a podobně. No a místně zakotvené učení se ale neděje jenom ve škole. Asi už jsou vám tyhle ty tři typy vzdělávání povědomé. Nicméně neformálně se místně zakotvené učení může dít například právě v ekocentru, v nějaké dobrovolnické organizaci, kdy se učíme právě z toho, co nás obklopuje. Takže tady nějaká stará řemesla, pěstování třeba nějakých místních plodin a podobně. Pak se samozřejmě může dít právě v tom školním prostředí, to znamená v tom formálním. Ale jak vidíte, neděje se mezi čtyřmi stěnami, děje se někde v terénu. A ještě navíc právě s ohledem na ty jednotlivé schopnosti žáků. Tady je možná otázka, jestli se potom netočíme tak říkajíc v kruhu, když třeba ti, kteří už dobře fotí, vždycky dobře fotí, tím pádem si neskouší žádné další úlohy, žádné další role. A to je samozřejmě potom na zvážení toho konkrétního učitele, případně žáka nebo studenta, jestli si chce třeba vyzkoušet nějakou další činnost a tím pádem se rozvinout v nějaké oblasti, ve které třeba dosud měl mezery. A nicméně docela dobře se ověřuje právě taková ta skautská metoda, že učitel je ten, kdo navrhuje ty jednotlivé role v týmu, respektive to zadání, že si studenti nebo žáci tu roli mají vybrat, nebo jeden z nich, ale nechají potom na jejich domluvě, kdo se ujme které činnosti. No a pak se děje samozřejmě místně zakotvené učení i nezáměrně, úplně náhodou, a to třeba, když jedete na nějaký tábor a jednou z činností je právě třeba pomoc ve starém sadu, při které si ještě s majitelem povídáte o starých odrůdách, a nebo třeba, když máte nějaký letní tábor nebo jarní tábor a učíte se vyrobit třeba ptačí budku pro zvířecí druhy, které vám lítají nad hlavou. Takže místo, kdy neočekáváte, že se budete něco učit, vlastně je to nezáměrné učení, ale je to taky učení se o místě, v místě a ideálně právě s tou místní komunitou, s tím místním partnerem. A teď je tady možná taková diskuzní otázka, možná zamyšlení, protože čas letí, tak jenom jestli a do jak velké míry souhlasíte případně s tím, že se tady na obrázcích místně zakotvené učení děje. Já když jsem hledala ty jednotlivé fotografie, tak jsem se sama přistihla na tom, že ne všechny jsou úplně jednoznačné. Přesně tak, jak říkáte, nedá se to úplně poznat, když nemáme to pozadí té fotografie. A nicméně může se stát, že v případě třeba, kdy tam jeden dospělák drží strom a jedna žákyně hází hlínu, tak to vypadá jako asi učební nebo učící se proces. A nicméně všichni ostatní na ní koukají, někteří možná sledují spíš svůj mobil a je to v podstatě taková jenom aktivita do počtu. Takže samozřejmě, když nemáme ty základní údaje, které tu situaci doprovází, tak je to velmi těžké říct, ale spíš jsem vás chtěla trošku přivést na to, že někdy se to tváří jako místně zakotvené učení, ale není. Stejně tak to může být i ta situace v Paříži, někde na výletě. A taky to může to být velká zábava, a můžu být v tom místě, ale ve chvíli třeba, kdy vůbec nemám kontakt s těmi místními, tak mě to neprohloubí v žádném případě nějaký vztah k tomu místu. Samozřejmě pohledem mladých lidí je to velký zážitek, ale učení se pro to místo, nebo aby to souviselo třeba s nějakou udržitelností, nebo jestli to třeba odpoví na otázky overturismu a podobně, tak to asi ještě automaticky být nemusí. Možná někdo rozpoznáváte tu největší fotografii, to je z Kaprálova mlýna nedaleko Brna,
ze střediska ekologické výchovy. A to samozřejmě taky na první pohled vypadá jenom jako návštěva, skupina, která si nechává vysvětlit, že na střeše mají solární panely, ale není to jenom u ukazování, je to potom právě posléze v dalším kroku i o zkoušení, u počítání úspory energetické toho celého domu, o tom, že k obědu a k večeři se jí místní potraviny, že se nevětrá, respektive větrá se tak, aby to zase nespůsobovalo větší energetické ztráty a podobně. Takže se to tam vlastně žije a žijou to ty děcka nebo ti žáci od rána do večera a je to vlastně velmi uvěřitelné. Mluví ještě právě s těmi místními, kteří jim často vysvětlují, proč to tak je. A určitě to příklad místně zakotveného učení je. No a samozřejmě obrázek typu Uklidme Česko je taky velmi sporný, nebo může být taky s velkým otazníkem. Někdy se tyhle aktivity organizují tím stylem, že třeba zavolá radnice, že si potřebují zlepšit PR a tím pádem se nějaká třída obětuje a jde po nějakou dobu sbírat odpadky. To samozřejmě asi všichni cítíme, že není úplně pedagogicky nebo metodicky správné. Nicméně úplně jiný příklad by to bylo ve chvíli, kdy dětské mají podporu učitele a přijdou sami s tím, že tenhle problém vnímají ve svém okolí a společně s tím učitelem si třeba vyzkouší zapojit se právě do toho projektu Uklidme Česko. Sami si naplánují, kde tu lokalitu budou chtít vylepšit a třeba se naučí i zavolat místní firmu, která jim potom ten odpad dokáže odvést. Takže jde o to, jakým způsobem k tomu přistoupíme my a jestli ty podmínky jako učitele nastavíme příznivě, anebo to bude v podstatě jen taková zástěrka. A když se ještě podíváme zpátky do toho Krušnohoří, tak jedna z těch úvodních fotografií byla právě z jednoho krušnohorského vrcholu. A my jsme během toho našeho gymnaziálního projektu zkoumali, co v té krajině teda vidět už není. A překvapivě právě jedna ze žáky má svého dědečka, který pochází ze zaniklého města Přísečnice, které dneska lidi znají možná jenom jako stejnojmenou přehradu, kterou vidíte právě na tom obrázku dole. A ona říkala, on vlastně, když jede kolem té přehrady, tak je mu dodneska ousko. Pořád to na něj nějak doléhá. A tak to nás trošku vykolejilo a řekli jsme se, že najdeme víc lidí, kteří by nám třeba řekli, jak to město vypadalo. A dali jsme se právě do řeči i s česky, i s německy mluvícími pamětníky, kteří v tomhle regionu, v tomhle údolí žili. A ono jich bylo docela hodně, protože tohle město bylo na Krušné hory docela velké. Byl to dokonce i politický okres. Takže se těch lidí podařilo získat relativně dost. A zjistili jsme, že na té hrázi, která je přístupná veřejnosti, na to město upomíná jenom jedna nějaká cedule. A na té ceduli jsou historické údaje, ale vůbec to neříká nic o těch lidech. O tom, komu na tom místě záleželo, o tom, jak z Přísečnice do celého světa putovali cestovní muzikanti a cestovní orchestry, o kterých nám právě vyprávěli ti pamětníci. A už vůbec to neříkalo nic o tom, že vlastně pořád žijou nedaleko lidé, kterým na tom místě hodně záleží. No a otázka zase pro takovou vnitřní sebereflexi je, jak se s tím dá pracovat, jak jako pedagog na druhém stupni nebo na střední škole můžu v krajině tyhle ty příběhy objevovat. Tak některé ty nápady už jste viděli právě při předchozích slidech. A to znamená objevovat takové ty nejrychlejší stopy, které mám na blízku. Pamětní desky, nějaký památník nebo rodný dům, nebo to, že jenom naším krajem někdo projížděl. No a samozřejmě
mnohem intenzivnější je to téma ve chvíli, kdy se to dotýká přímo rodiny těch vašich žáků nebo vás. Takže když máte i možnost se ještě těch pamětníků ptát, a pamětníky možná dneska už kdokoliv, víte, že pamětníci už se hledají i co se týká roku 89, takže i tady ta novodobá historie je plná příběhů, se kterými se dá pracovat. A jak se pojí místně zakotvené učení s nějakou udržitelností nebo s udržitelným způsobem života? To bylo právě i téma, které nás taky trochu zaměstnávalo, a to s ohledem na to, že vlastně to naše údolí, když se na něj podíváte na té fotce, je velmi malebné a dneska je dost i vyhledávané turisticky a velmi vlastně lidé, kteří se do něj podívají jako turisté, v něm vidí hodně pozitivní hodnoty. Ale když byste se ptali těch pamětníků, tak ti možná nejsou úplně tak spokojení s tímhle obrazem. Pro ně je ten převažující obraz ten nahoře. Vlastně, kdy vidí tu cennou architekturu, kdy vidí to úsilí, tu usilovnou práci těch původních obyvatel, kteří to město vybudovali v podstatě holýma rukama. A vůbec i nějaký který je potom proslavil v celém světě. Takže ten jeden pohled do té krajiny, kdybyste si vzali lupu nebo brýle, může různým skupinám lidí poskytnout jiný věm. A to je možná i to zajímavé, když si tuhle optiku připustíme, tak ať jsme v Ostravě nebo ve Znojmě nebo v Jizerských horách, tak ta krajina vlastně obsahuje hrozně moc příběhů, se kterými se dá pracovat téměř i hned. No a aby toho teda nebylo příliš abstraktního, tak ještě vám tu ukážu právě to, kam jsme se dostali s těmi svými studenty. Já, když jsem učila nebo začala učit v Kadani na gymnáziu, tak jsem zjistila, že Kadaň a Přísečnice jsou od sebe asi 20 kilometrů. A na druhou stranu už je Sasko a tam se nachází partnerská škola v Annabergu. No a celé to partnerství bylo jenom na papíře. Vlastně, když se ty skupiny žáků potkaly, tak hráli fotbal, ale hráli ho proti sobě, Češi proti Němcům. A vlastně to nemělo moc žádnou náplň. No a my jsme se pak podívali právě, co by nás v té krajině mohlo spojovat. A řekli jsme si, že se mrkneme na to, které ty příběhy zmizely pod hladinou té vodní nádrže. No a pracovali jsme s tím teda nejenom z hlediska té česko-německé spolupráce, to znamená primárně nějakého jazykového vzdělávání nebo rozvoje komunikačních schopností, tak i právě tou optikou historicko-geografickou, ale posléze třeba i ve výpadné výchově, a nebo třeba právě i co se týká nějaké dlouhodobé činnosti. A tu dlouhodobou činnost ilustruje tady tenhle slide. To znamená, že ještě část studentů, kteří byli trošku starší, měli zálibu v natáčení a stříhání filmových záznamů a vychutnali si to, že ten projekt potom celý druhý rok doprovázeli s kamerou a byli s náma u toho, když jsme se potkali s pamětníky, když jsme jeli do Německa, když jsme mluvili s českými a dalšími partnery. A na základě toho právě vznikl česko-německý dokumentární film, na kterým se z velké části právě podíleli ti místní studenti. A kdyby vás zajímal, má asi 29 minut a najdete ho taky na YouTube, jmenuje se to Přísečnice žije, Presnic lep. No a jak vidíte, postupně se do toho projektu zapojili i žáci z druhého stupně, respektive teda nižšího stupně gymnázia. A i témata, která jsou velmi citlivá nebo velmi nejednoznačná, tak pro ně byla de facto zajímavá tím, že se hlavně potkali s těmi konkrétními zástupci. Že to nebyl text v učebnici, ale ta historie k ním vlastně začala promlouvat a začala mít najednou konkrétní tváře. A v tom se ukázalo to, jak nevyčerpatelný potenciál vlastně v tom našem regionu je.
A úplnou třešničkou na dortu bylo, že když už se nám podařilo teda ten projekt rozjet natolik, že se uskutečnil ve svém třetím roce, tak jsme všechno to, co se podařilo sezbírat, dali dohromady ve stejnojmenné publikaci. To znamená, že v ní se právě promítly jak ta jejich výtvarná díla, tak částečně nějaká rešerše, kterou byli schopni udělat, a nebo třeba jejich fotografie právě míst, po kterých chodili a které v té krajině oni sami zkoušeli stopovat, které ještě na tu v podstatě v ozvukách bývalou civilizaci upomínají. Takže to byla potom taková hezká tečka, proč to vlastně dělat. Bylo to důležité i z toho důvodu, že se v té knížce objevily právě příběhy nejenom těch německy mluvících pamětníků, ale i těch česky mluvících pamětníků. Těch se do té doby nikdo neptal, protože ta historie byla relativně nová a nikdo tomu nepřikládal moc velkou váhu. Ale my jsme měli odstup, vlastně generační odstup od těch jejich potomků. A bylo vidět, s jak velkou chutí to s námi sdílí a jak moc je potřebné právě to, že si to řeknou jak česky, tak německy. A v té naší knížce vlastně zjistí, že obě dvě ty skupiny mají docela podobné příběhy, které vypráví mimo jiné třeba právě tu bolestnou ztrátu toho domova a nebo fakt, že za ně rozhodnul vlastně někdo jiný. Ale to byl samozřejmě důsledek, který jsme si na začátku nemohli vůbec plánovat, ale o to víc to bylo potěšující, že ten projekt nezůstal jenom v úzovkách nějaké pracovní skupiny studentů, ale překonal právě hranice i té školy a někdy i hranice našeho regionu. Tak tady jsou ještě zdroje. Já vidím, že nám svítí chat a svítí nám otázky. Otázka, jak otevřít žáky pro hledání příběhu ve svém okolí, pro kladení otázek. Zatím přicházím se svými lokálními příběhy, které je nejspíš baví, ale zatím od žáku jejich problémy nepřichází. No, já bych řekla, že na tuhle otázku, teda mimochodem skvělá otázka, je nejlepší začít postupně. A oni na to možná nebudou vůbec nastavení, pokud 7-8 let vlastně chodí do té školy a nikdo to v nich nepěstoval, tak to bude velmi složité. Ale šla bych na to rozhodně přes nějaké menší aktivity, možná víc hravé aktivity, zase asi záleží, jak jsou staří, ale teď honem rychle třeba mě napadá, všichni asi známe nějakou stopovačku nebo hledání míst, které v té naší obci jsou, ale jsou třeba nafocené úplně z nějaké jiné perspektivy, kterou třeba nevídám tak často. Tak něco, co je hravé a dobrodružné, to je, myslím, první základ. A druhý základ bylo v tom našem případě právě to spojení s tím dědečkem. Nebo s někým konkrétním, který nám vlastně to téma přiblížil. Já teď, když to jako hodně zveličím, tak představa toho, že znáte od jak živá jedno místo, které je prostě zaplavené, je vodní nádrží a vy tam třeba jezdíte s rodiči na lyže nebo na kolo, tak máte nějaký zažitý prostě přístup. Ale jakmile se osobně potkáte s někým, kdo tam vyrost, kdo tam chodil do kostela, kdo tam chodil do školy, tak hned je to takový wow moment a řeknete si, no jo, ale ono to vlastně není tak dávno, co se ta krajina změnila, když mě to tady ještě někdo vypráví. Takže to je jako první, myslím, důležitý aspekt. A samozřejmě, když vám to potom může ještě dosvědčit někdo z té rodiny nebo někdo z vašich známých příbuzných, tak najednou to nabírá na mnohem větší důležitosti a vážnosti, že si to ten děda třeba jenom tak nevymýšlí, ale že existuje mnohem víc lidí, kteří to tak mají. Od některých žáků možná ty jejich problémy nebo otázky nepřijdou, to je taky možnost, zvlášť pokud třeba pochází z nějakého nepodnětného prostředí. Tam si ale myslím, že právě vaše role může být právě v tom, že je trošku navedete, že jim třeba poskytnete nějakou fotku nebo že jim ukážete fotografie dvě třeba a jejich úkolem bude to místo najít. Jo, ale myslím si, že právě tu hravost ještě většina dětí nestratila, že
v tomhle by mohl být ten klíč. Jo, a pan Mousel píše, že v Litoměřicích vydal v sever regionální učebnici, ve které poskytují své programy. Je ale využitelný i pro školy. A podobně existují regionální učebnice i pro další oblasti. Jo, Lipka je smělá, Litoměřice jsou taky bezva. V ideálním případě by takto mohla být pokryto celé území Česka. No, a to jste docela uhodil teď na hlavičku, protože já jsem právě přemýšlela nad tím, jestli připravit nějakou svoji regionální učebnici. A zjistila jsem, že by přesně pro každou školu nebo pro každé město měla existovat de facto svoje nebo jejich individuální učebnice. A o to víc mě vlastně i pedagogicky překvapilo, jak je člověk kritický k těm učebnicím, které má k dispozici, protože ty jsou dost často velmi vzdálené té realitě právě těch našich žáků. Ale jo, je to, myslím, i dobrý přístup, ale asi si člověk musí v hlavě přenastavit to, že tomu právě tu energii věnovat chce. Mně to teda zvlášť v tom příhraničí dávalo velký smysl a musím říct, že i právě co se týká kapacity a dovedností dětí, které někdy třeba přichází i z různých organizací třeba na ochranu dětí, takže samozřejmě jako nemůžou studovat z učebnic, které jsou prostě určené gymnazistům, a o to spíš mě vlastně víc dává smysl učit právě z toho prostředí a v tom prostředí, kde jsme. Vidím ještě v chatu komentář, kdy prosím byla budována ta přehrada, kdy zanikla přísečnice. Jo, poslední obyvatelé si tam odsud stěhovali v 69. nebo 70. roce. Takže asi 50 let. A ještě máte vy sama zkušenosti, či jste v tomto smyslu informována, že tomuto způsobu učení se uděluje více než lokální pozornost? Myslím například studentské práce. Uh-huh. A nevím, jestli té otázce dobře rozumím, ale už ji částečně asi zodpověděl i kolega. Věnují se tomu dost často právě ty střediska ekologické výchovy. Vím, že na tahle témata vznikala i vznikaly různé diplomové nebo bakalářské práce. Hodně se třeba pracuje s questingem, což jsou právě takové, dá se říct, pracovní listy nebo luštící úlohy, které právě mají za cíl to místo žákům přiblížit nějakou jinou hravou a právě udržitelnou formou. Taky se konala už asi čtvrtá konference o místně zakotveném učení, ale není to zatím mainstreamová metoda. Myslím, že když se člověk začne pohybovat v těchto vodách, tak velmi rychle prohlédne to, kde a jak intenzivně se místně zakotvenému učení věnují. Off topic. Podporujete vznik HKO Krušné hory? Ano. Nevím, jestli budete s odpovědí spokojený, ale myslím si, že jako jediné a poslední pohoří v České republice by si Krušné hory zasloužily HKO. Ale k tomu se když tak můžeme spojit ještě individuálně, kdybyste měl nějaké další tipy. A rozhodně, kdybyste se tomu chtěli věnovat, tak doporučuji právě středisko ekologické výchovy Horní Maršov, Škola pro udržitelný život, místně zakotvené učení. Hned najdete spoustu dalších i manuálů a brožur, které k tomu vyšly. Questing.cz. A budu se těšit někdy na viděnou, shledanou. Díky. Doufám, že to bylo aspoň trošku inspirativní. Film je k nalezení na YouTube a libovolně ke sdílení. Jestli znáte někoho, kdo tam odsud je, určitě mu přepošlete. Děkuju, mějte se hezky.